Dneska se vydáme na menší dovolenou, ale místo odpočívání nás čeká otevírání emeraldových Lucky bloků. Loďky, pralesy a lezení po stromech. Co jinýho od dovolený čekat? Teda až na menší ohýnek. Počkej, proč to tady tak hoří? Co se děje? Určitě nezapomeň na like u videa a na odběr, protože přece jenom zkontrolujte si ho. A mrzkni ho tam, pokud ho tam ještě nemáš. No ale teď už se jdeme do toho vrhnout. Předchozí díl to bylo celkem krušný, takže doufám, že v dnešním ranu budeme snad mít něco lehčího, že by, kdybychom si mohli pořádně odpočinout. Přece jenom dneska nás prej čeká nějaký ostrov, takže doufejme, že něco dostaneme, něco pořádného. Pojďme se na to vrhnout, pojďme tam, moži, pojďme to tam. Takže říkáš, že nás zveš do výřivky? Ta tu není, ale když mi dáš pětku, já ji hned postavím. Tak jo. Easy výřivka, kámo, je to hotový. Jaký hluboký, ne? Od kdy se můžeš ve výřivce potopit? Máš to i s potápěčským kurzem. Jo, tak jo. Glo, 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 glo. Nemusím to prdout, nevím, checkpoint jsme získali, takže paráda. Vypadá to tady velmi, velmi zajímavě. A wow. Počkej, my budeme jezdit na lodičkách. Ne. Bubo. Takže i s kurzem toho na lodi, jo, říkáš. Kdo si se mnou chce vyměnit místa? Já díky, Martine, tak jo, pohoda, protože já nechci být na rohu. Proč nechceš být na rohu? No vidíš to tam, kdo by, kdo tam končí? Kdo by chtěl být sakra na rohu? No dobře, no tak jo, fajn, no tak tady budu. No. Pojďme se o to vrnout, nebylo toho, prostě budeme dneska asi jezdit na lodičkách, abychom teda ničili lucky bloky, jdeme na to. Tak 3, 2, 1 a wuuu. To si země děláš legraci, ne? Děláš si fakt země srandu, ne? Vidíš, co je vzadu? Ne. V tom je láva, prosím, jo? Takže jsem hned na začátek, takhle krásně. Děkuji. Ne, to tam nic není, aha, skvělý. Vážně už jdete na lodičkách, chceš země dělat legraci, ne? Ne. Jak jako ne? Takže ono stačí, když jenom zmáčkneš to tlačítko, že jo? Jo. Nice. Tak v tom případě by to mohlo být celkem jako jednoduchý, jako ničení lucky bloku, teda pokud se samozřejmě ne. Já, kámo, taču. Dobrý, já jsem si říkal, že mám u sebe ovečku na sobě, tak dobrý. Padli vám už nějaký dobrý věci, nebo ne? Mně už trošku. Možná. Na mě vpadají sami jenom zvířata, jo? A teďko obří zombík, takže nechci mi říct. Já v řetě jsem celkem. Legendary fishing rod! Tak jo, já už mám checkpoint. S tím asi nic neudělám, no. A, lucky block, ok, děkuju. Já jsem dobrý, teda za bublou těsně, takže zatím to vypadá být v pohodě. A jo. Jsem tu. Checkpoint! Chvilku jsem u vás. Oh, Emerald Lucky Sword. Pěkně, pěkně, děkuju. Co to je? Počkej, co jsem dostal? Hero Sword. No dobrý, no. Blue. Když tam uvidíte nějakou děuru, tak si toho nikdo prostě nás nevšímejte, jo? Dobrý. Aha. Trošku jako větší děura tam je. A emerald z emeraldu, cože? Co emerald máš? Emerald z emeraldu. Hrdinský meč. Ten mám taky právě, ten vypadá v... Čau, Martine! Do prčíc, to jsem si pomohl. A já jenom takhle se zbavuju konkurence. Ale zničil jsem mi docela dost lucky bloku, tak dík. Ale voj se dají takhle zničit? Já myslel, že právě že nedají. Takže to celkem čumím, že... Nedaj? Co to mám? Kámo, proč se to laklo? Uf. Já jsem si pár taky lekl, že co se sakra děje. Jsem chtěl nadávat. Já taky, ok, počkej, co to bude, co to bude? Aha, počkej, ne, on tam je blok, já musím nahoru. On se, Martine, musel to zapálit. Musel. Děláš si srandu, ale kam to bude hořet všude. To bude hořet teďko všude, komplet, musíme to uhasit. Bubo, pojď nám pomoci, jak jsme v hajzlu. Dělej. Ježiši, Mary, jak tady moc has. Martine, dělej, has to. To si děláte prču. Musíme to fakt uhasit, protože pak to tady úplně bude hořet všude. Vím, že my jsme v džungli, že jo? No, právě. Hele, jako by za... mečem, tak tě zabiju. Jakoby zapálení lesa někdy byl problém. Cože? Což nebyl? Austrálie by mluvila jinak. Dement. Doufám, že Martin hasí taky. Martine? Z druhé strany. Z jaký druhé strany? Kde? Jo, to dej pod náma, viď? On to hoří dojíš i pod náma, že jo? I když ale jak na to koukám, tak on ten oheň se nerostl. On se nerozšiřuje. Třeba je to tady možná nastavený, takže můžeme jít dál. Tak čus. Tak jsme aspoň se města je Martina, tak dobrý. A nebo možná zdrželi bublu, cože? Teoreticky jo. Malinko. A počkej, jdej nahoru, jo? A, bublo, pojď sem. Ne. Pojď sem. Mám checkpoint. By the way, já mám nějaký lucky block obtainer, nevím, co to sakra je. Sun, dobře, to zase nic není. A já mám jít dolů? OK. Kdo? Kdo mě zabil? Nemám šejna. Taky ne. Super, no, tak já teďka nevím, jak se tam dostanu. Já jsem teďka asi v řetí, protože... Aha, slime boss fight, super. Vážně? Ne! Ah!
Okej. Okay. O, busík, pojď. Dobrý, ten dál. Ty kráso, dneska, že by byla možnost, že bych to možná i já třeba jednou vyhrál, spíš pochybuju. Dělej. To je pravděpodobný, protože nevím, jak se dostanu přes tohohle ocasa. Jo, tak vím, dobrý. Jak jako vím, to máš říct, že nevíš. Ale jo. Sakra, počkej, to stačí, když zničím tohoto. Ne, jak jako, že feel the burn, kámo, ne, já tam mám ty blaze, to, jestli to tam začnou všechno pálit, tak jsme v řiti zase, to no, nechceš. No, se stává. Počkej, kdo měl zase feel the burn? Martine, ty taky? Jo. Oh. A navíc já tam mám lávu. Kámo, jak se mám dostat přes tu lávu? Já mám všude lávu. For real, hoši, komu bude vadit, když si dám game mode, abych to přeletěl, protože já to nemám jak přeletět jinak. No tak já si teda hodím asi teda ten game mode, protože já fakt nevím, jak to jinak udělat. Já tam mám prostě lávu. Doprčit! A já se přes to fakt nedostanu, takže game mode. Láva, okej, a sem. A bublo, myslíš, že se tady lucky block. Co je? Já bubla umírá. Počkej, proč to tady tak hoří? Co se děje? Dobrý, lucky block, okej. Další lucky bloky, emeraldy, kámo, Berto, ty se budou hodit úplně do budoucna, tak to chci. Proč to tady musí tak hořet? Proč? Ježiši Kriste. Jak si srandu, toto nejvtipný. Ne, proč jsem se vrátil tak daleko? Martin taky umřel už. Vítej v pekle, Martine. Jo. To je kámo, proč tady není víc checkpointu, já si, to trvá půl hodiny, než se tam dostaneš. Jako jo, no. Zvlášť, když tady... Já jsem zase umřel! No já si dávám zase gameu, takže... Ne! Super. Ty jenom ruch slime. Dobrý, okej, pojď, vypadni. Takže teoreticky my si taky můžeme dát game mode, abychom tohle to přeletěli, ne? Asi jo, já jsem právě si dal game mode, protože já tady mám lávu, přes kterou já vůbec nemůžu, víš, takže já prostě nemám jak vůbec ani jako přes to přejít, víš. O to je to nejhorší. Ne, proč? Byl velmi naivní si myslet, že dnešní run bych možná mohl vyhrát. Ano. Kámo, super, já se třeba už ani nemám dostat jak nahoru, protože tam vybuchnul creeper, to je úžasný. Tohle je velmi... velmi dobrý run, co si budem. Ačko mám jít dolů, jasně. Dobr! Co pak? No dobrý, no tak... Co? No nic, okay. Že zase budu si muset dát kreativ, vole. Ne, obáš se. Proč? No, vidíš to, užívej. Kdyby ses tam nevysmíval. Karma je zdarma. Přesně. Já jí mám. No, ale se hodně špatnou. No, jak hásky, vole, proč jo? Slyším, dobrý, no. Zrovna jsem chtěl říct, že proč sakra slyším Ghasta? Protože jsem mi tam spavnul. To si děláš legraci, ne? Prosím ne, Ghasta, jo? Proč zrovna Ghast, proč? Čau. Ne! Proč? Ale jo, to je dobrý. Čím je to dobrý? No pro mě to je dobrý. Ne, proč? Kurňa, počkej. Takže tudy se dostanu nahoru. Kámo, Bubal vyhraje jenom tu celou sérii na tom vole, že rašuje jako... Jak rašuju? Jo, no. Já prostě jdu, to je váš problém. Já prostě jdu, lol. Ne, asi lol. O, další poťák, děkuju. O, kničky, já jdu radši dál. Aaaa, jsem druhej. Lucky or, co to je? Ty krása, to bylo fakt jako těsný, no, pozor. Nemáte krumpáč někdo? Ne, ale mám milion popsiklů. Super. Chceš jít zadko? Ne. Bublo? Ano. Lízej. Co to kurde je? Počkej. Lízej, Bublo, lízej. De facto. Počkej, to, au. A dobrý, jsem tu. Počkej, nedává to náhodou damage? Já nevím. Dupá jak meč. Vypadá. Dej Martinovi ochutnat. Počkej, jdem do té arény. Jo, jdem do arény, jdeme checkpointu, by the way, jo, takže... Random useless, fuck, jo, aha. Počkej, arena je tady tímhle směrem, aha. Uprčic! No, takže my tady stejně zapálený, budeme. Super. My stejně budeme u nich, že jo. No, to je super. Dobré, tak jsme tu, paráda. Dobrý, tentokrát teda nemůžeme vypadnout vodníku, takže dobré, to jsem jako nedostanu docela rád. Lízni si, prej. Lízni si, Martine. Nemám místo, takže máš smolu. Sakra. Počkej, já můžu lízat? Dobrý, nic mi to nedalo, škoda. Já jenom teď přemýšlím, ale já mám tohleto, takže to asi by mohlo být v pohodě. Jo, já mám ještě teda dva emeraldový lucky bloky, tak já jenom otevřu, jako se si to všimnu, takže jeden, okej, okay, a druhý. A ovečky, no tak to je fakt super, no to já potřebuji to ještě něco vykopat, a Martine, pojď mě krumpáč. A je. Prosím. Počkej, ty máš ten si měl button do toho, dík máš button. Jako vlastně, sorry, ty to není lucky block. To je or, vole. Aha, to je asi úplně spíš stoneovej na to bych řekl. Asi jo, no. A nebo diamantovej rovnou.
Martin si zazbere to dřevo. Aha, tak to potřebuji přepálit. Super. Joj. Aha. Až mám aspoň něco. Já jsem se jako opravdu docela dost radoval z toho, že mám normální Lucky Poťáky, jo? Ale oba dva Lucky Poťáky jsou minus 30 speed, minus 60 attack speed. Jako já dobrý poťáky, no, že super. Budu ti to přepálí na Lucky Block. To fakt? Jo. Lol. No nic, Bublo, přepal si to na Lucky Blocky, já jsem teda ready, já už mám na sebe nějaký takhle armor, co jsem tam teda získal, jako nevím, je to nějaký armor, který je prej hrozně sliskej, nebo jak to říct, klouzavej, jmenuje se Slippery, velmi divné, co si budem. Takže já jsem ready a... Nejde se to ještě vykopat. Vykopej si to. Super. Jau! Oh! Vítejte v galerii. Bože. To jsem v nějakém tom louvru, nebo jak se to jmenuje. Hele, co se stane, když mám tady Legendary Fishing Rod? Co mi to dá? Má to tam Luck of the Sea 2, Lure 3. Co získám? Prej nic. To musíš ještě něco chytnout. No. Má někdo šípy? Koupím. Mám dva šípy, co za ně dáš? Čemu mi je gold? Co já vím? Dával. Obchoduju. Dal jsem ti 4 goldy a jenom jeden. Co tu máš, Martine? Krumpáč. Candy Cane jsem viděl. Ne, to byl krumpáč. Jasně. Pojďme se do toho vrnout, ať to máme za sebou, tak se na to fakt reálně zvědavej. Tak pojď, jo, nepřed. Pojďme na to. Já viděl tu Candy Cane, co? Je, mokovně. Tak jdeme na to. 3, 2, 1 a jdem na to. Kdo má sakra nějaký... Agres... Co to bylo? Já jsem se ani nehnul z místa a hned chcem chcípnul. Ale moment, co to bylo, kurde? Já nevím. Zabil jsem ti koně a pak jsem tě zabil. Ale jak s ním mohl dát tyhle takovej damage? On tam házal poťáky. Tak Candy Cane, měl jsem poťák, docela dobrý, super. A no. Řeknu takhle, ta Candy Cane plus 14,25 attack damage. Co? Kráso, proč vždycky se dostanou takovýhle prostě úplně ultra totální věci, ty kráso? Ale proč vždycky jeden z vás dostane ultra mega kůžnu, a já nemám šanci? A děk, já jsem taky ještě se nedostal. No nicméně, já se teda portnu na začátek, zároveň se portnu teda i zpátky a no, dneska to je zase jasný, prostě máme tady zase stejné skóre, co bylo minule. No takže Bubba jde nahoru, aká to nám takhle zase ze strany a Martin. Sice mělo by to být jako tady, ale bohužel tady to teďko placenout nešlo, nevím, možná kvůli těm druhým hlavám, no, co se dá dělat. Ale aspoň to máme hezky do prostředka, jenom uvidíme, jak to potom budeme dělat tady s tím letím, no. Ty jo, Václave, nějak prohráváš? Cože? A já že zmetku? Ne, TNTčko! No nic, to by bylo všechno, doufám, že jste si videjko užili a no, jako nakonec toho moc teda moc zábavy, jako takový ty pohody nebylo, no, co si budem, takže bylo to až moc teda dneska pálivé. Takže doufám, že se líbilo, doufám, že příště to bude stát lepší a uvidíme. Zatím čus. Čus. Ahoj. Počkej. Co se stalo? Chtěl zabít a spadl server. Tak dobrý, no.